Jedna z aktérek Mařena. Druhý aktér Mutopík. Třetí aktér je v koupelně a mé si břicho. Musíme počkat. A hlavní aktér z covida. Hlavní aktér, ne, já se nemůžu ukazovat. Svůj profesionální piercingový, ještě to nedělej. Je Andy, tady. Zatáhni to. To mám natažený. Pust to. To půjde. Dokumentace. Jak to bude vypadat? Jo, já jsem hlavní aktér, mě to bude bolet, takže Tak takhle jednou budu mít krásný piercing. Ne s to krásným břichem, ale... A tímhletím. Všichni? Jo, dobrý, to je. Co to je za typ? Růžová, nejtmavší. Další nástroje. No, to je akorát tak francouzská zámé. Ještě mi řekni, čím se to čistí. Slihem, alpou. Alpa není čistící, ty pičo. Alpa je masážní, ty kokotko. No jo, ale je mílý, takže se to taky čistí. Pípete jak svině. A solí mořskou. Tu nemáme. Tak si to vem kamenou. Taky dělala normální solí. Pípete jak svině, lítala jsem po baráku jak dement. A tak ukončujeme naše natáčení pouze fotografie.